Tak, to jsme my, přátelé, my jsme se tady totiž dneska vycvakli naším speciálním Instaxem, tím tady opět otevíráme téma, na který už jste třeba maličko možná zvyklí, protože před sebou máme Instaxové vánoční téma. Ano, ještě to nedávej teď na naší zeď slávy, na to ještě čas, ještě to není úplně jakoby dovybarvený, ale já jsem moc ráda, že zase pokračuje soutěž s Instaxem, která mě hrozně bavila před pár měsícema. My jsme se taky vlastně zúčastnili, vy jako mentoři. Teď máme jinýho mentora, což je Michal Klein, náš vlastně kolega a hudební boss Očka, se dá říct. No a ten vymyslel téma přípravy na Vánoce. Jo, takže jakoukoliv fotku vyfotíte a dáte si na svůj Instagram s hashtagem Očko Instax Team a samozřejmě ta fotka musí tematicky ladit do toho našeho tématu přípravy na Vánoce nebo vánoční přípravy, tak můžete vyhrát od nás Instax Mini 9. No a my jsme se ještě před chvílí tady s Koťákem říkali, že už oba máme Instaxy svoje. Jaký vlastně ty máš? Já mám ten barevňák právě, Mini 9. Já mám teda ještě nějakou o něco vyšší řadu, ano. Tím ne, že bych chtěl na tebe tady se jako vytahovat, ale mám takovej hezunkej kožený, který máš takový malinkatý digitální displej, který ti ukazuje, kolik vlastně těch fotek ještě máš. Ale vlastně ty ses určitě chtěla dostat k těm fotkám. Přesně. Protože Instax se v tomhle ohledu neustále vyvíjí a připravil si pro vás vychytávku, která vaše rámečky, když to řeknu, tohle je klasický bílej rámeček, ale Instax vám dán momentálně možnost, aby ten rámeček nebyl, řekněme, jenom bílej, ale aby byl třeba černý. Já jsem velký milovník černý barvy a vy si můžete vybrat mezi třeba černou, nebo tady pro vás máme taky tuhletu. To je asi tyrkysová? Nebo... ano, sky blue. Ano, ano, přesně sky jsem blue. To chtěl teďka říct, sky blue. Sky blue, no to je úplná, ty to nepoznáš, to poznají ženy takovýhle barvy. Každopádně chtěli jsme tím říct, že Instax vám dává možnost nejen vybrat si super foťák, ale vybrat si vlastně i to přesně, jak pak ta fotka bude jako zabarvená, minimálně jako ty okraje, že jo. Tak určitě soutěžte, téma jasný, přípravy na Vánoce, no a my si teď dáme SMSku, protože chtějí naši oblíbenou, Koťákovo oblíbenou, ahoj Očko, zahrajte mi prosím písničku od Jana Bendiga a Markéty Konvičkové, Bloudím, děkuju Žanda. Víš, jak to je takový to tvoje latino? No, tak ano, jo. Ano, ano, vím. Tak jo, to je ta slova Egypta. No, to jo, no máte to mít Mixer Show. Děkujeme. Rušně. Než vám ukážeme naší zeď slávy, kam jsme dali fotku tady ve skipy, oblečku ve skipy dupačkách, tak ještě chci vyjádřit k Markétě Konvičkový, která teď dospívala s Honzou Bendíkem, ale viděla jsem ji na Českém Slavíkovi. Tam byla taková ta smutná chvilka, kdy se vzpomíná na ty, co zemřeli tento rok. A mezi nimi samozřejmě byla i bohužel Věra Špinarová a ona zpívala takovou tu krásnou věc tenkrát na západě a zpívala to Markéta právě. A vlastně jsem si říkala, jak je to vůbec hustý, že se do toho jako pustí, ale musím říct, že jí to jako šlo. Ty jo, na Špinarku, já to vím, ale tak odbaha, jako... No, už jako veliká, je to odvaha, ale jako ta Markéta, že mladá jako holka, jsem chtěla říct zase šťáva, to pořád dneska říkám to slovo, mladá holka, která třeba asi toho má ještě mít za sebou než Věra a musím říct, že to bylo úplně super, tak jenom jestli nás třeba na nás kouká, tak... Tak zdravíme Markétu Konvičkovou, přejeme hodně úspěchu v kariéře, no ale jdeme udělat radost těm z vás, kteří by si chtěli právě políčit tady na ten Instax. To je fakt jako věc, která, já jsem si myslel, říkám, tyjo, to je nějaká trendy záležitost, ale to fakt jako vydrží. To je prostě věc, která mě baví pracovat už poměrně dlouho. Já jsem totiž v jednu chvíli, jsem měl doma takový starý foťák po dědovi a říkal jsem si, jo, já chci takový ty starý fotky, které mají takovou tu starou patinu. A vlastně jsem zjistil, že už to jako v dnešních podmínkách není zas tak úplně ono a ten Instax je to prostě jednoduchá, rychlá záležitost, pořídit to stojí prostě pár korun a navíc, k čemu to pořizovat za peníze, když to můžeš vyhrát na Očku. Přesně tak, je to jednoduché, ještě to zrychleně jako zopakujem. Náš hudební boss Michal Klein je vlastně autorem týdenního tématu, který je Vánoce a přípravy, respektive přípravy na Vánoce. Nafuďte cokoliv, co má vlastně něco společného s přípravama na Vánoce, ať už třeba už chytáte teď kapra, to je vlastně asi brzo, nebo ať pečete cukroví nebo děláte cokoliv. Nafuďte se, dejte si na Instagram i hashtag Očko Instax Team a Instax Mini 9 může být váš. Tak, ale máme už teď někoho na drátě. Halo, kdo je tam? Dobrý, to je za Martin. Slyšel jsem Martin, já teďka jsem možná přeslechl. Jo. Čau, Martine. Hele, jak jsi na tom ty s Vánocema? Řešíš to ještě nebo to ignoruješ? Ignoruju to. A tak to má být. To je docela dobrý přístup. Nechat to na poslední chvíli teda, budeš to řešit 22, tak nějak klasika. No asi tak nějak, no. Asi tak nějak. Nevím, jestli jsi zaregistroval, že tady dneska na fanpage Mixer Show řešíme super schopnost, respektive jakou super schopnost by si chtěl mít, kdyby si ji mohl mít, tak jakou by si chtěl mít, kdyby si ji mohl mít? Nevím, asi vracet čas. Vracet čas? Kvůli tomu, aby si mohl sadit ve sportce, nebo co bys udělal jako první? Tak si bych napravil to špatný, provedl a to dobrý, bych jsem udělal.
No. Jasně, neudělat to, co dělá člověk špatně, a udělat dobrý to, co už udělal. Asi bych udělala něco jako podobného. Teda kdybych věděla, že už jsem to jako jednou udělala, víš, jako by bylo docela těžký. To, no to je jedno. Já tě chápu. Chápeš mě? Chápu. Nebudu se radši do toho pouštět, do tady těch filozofických debat. Co ti zahrajem? Zatím se stavíme vonku a chtěl bych to věnovat pro mamku a pro přítelkyni a pro všechny mladý. Dobře, výborně. Mně se hrozně líbí, že jsi vybral kontrafakty právě. Super. Je to pro mamku a pro mým přítelkyni. Super, kontrafakti. Kontrafakti jsou tvoji a přejeme hrozně hezký den. Čau. Taky. Čau, Marťas.